Jan Bendík a Monika Bagárová se kámoší skoro 10 let. A tak byl společný duet jenom taková časovaná bomba. A je to tu. A pozor, nejen jen tak ledajaký, protože je to emotivní duet v romštině. A to já teda oceňuju. Teda, ne, že bych tomu jako rozuměla. Ale je potřeba si držet tu identitu prostě. Za mě gut. Divla, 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 cíkne. Je to taková písnička hlavně o lásce, o takové zklamané lásce, že prostě k sobě patříme a vlastně nepatříme. Je to všechno takový, že si tam vyčítáme to, že spolu nemůžeme být. První impuls byl od Honzíka, napsali vlastně on a téma jsme tak nějak společně dali dokupy, ještě moje tety dvě to psali, ten text. Takže jsme se potkali u mě v Brně, udělali jsme si dobrý oběd a tuším, že za 3 hodiny jsme měli udělaný text. V písni se řeší taky problematika romské tradice, víc už ale oba prozrazovat nechtěli. Monika i Honza jsou každopádně hrdí na svůj romský původ a českému publiku chtěli jejich tradiční hudbu přiblížit. Každý si představí pod romskou hudbou takový ty čardáše a takový ty klasický balady, ale tady to je, my jsme to vlastně podali trošičku filmově tu hudbu a jsme za to oba dva rádi. Monika si na to teda ze začátku nemohla zvyknout, ale teď, když už slyšíme ten celek tady ve studiu, tak jsme za to oba dva rádi. Hlavně dneska byla šikovná ve studiu úplně tak, že jsem z ní byl hotový úplně. Jindy není. Dneska ne, já jsem to jako nemyslel, protože to je naše první spolupráce a byl jsem hodně překvapený. Mluvíte romsky? Já úplně nemluvím, ale samozřejmě rozumím, občas něco jako plácnu, takže sami bychom to nezvládli, asi bychom tam měli spoustu chyb. Já to mám asi tak nějak stejně, ale jakoby doma, když jsem s bráchou, se sestrama, tak si ze srandy něco mluvíme, ale že bych mluvil plynule nebo úplně perfektně, to zas ne. Už brzy se bude k písni natáčet také klip a i když scénář zatím není úplně jasný, jisté je, že tihle dva si zahrají milence. Tak já hlavně teďka posiluju trošku, no trošku víc. A abych vedle Moniky, protože já nebudu lhát, protože ona je krásná, já že? Já taky posiluju, taky chodím cvičit, aby vypadala vedle něho dobře. Když budeme mít nějakou tu postelovku, tak abych vedle ní nevypadal jako koště. Abych to tak řekl, košťátko takový hubený. A jak se spolu dlouholetým kamarádům pracovalo? Upozorňoval jsem Moniko, já jsem ve studiu, já dokážu být fakt hnusnej. A ona, jo, já jsem ráda za tady to. Já jsem na ní dneska vůbec nebyl hnusnej, nebo byl? Ne, byl na mě strašně hodný, ale my jsme k sobě upřímní, my si to řekneme prostě na rovinu, cokoliv se nám nelíbí. A jeden na druhého se prostě nezlobíme. Na nový klip si budete muset ještě chvíli počkat, už brzy vám ale přineseme ochutnávku z natáčení. Eva Fraňková, Prima FTV.